Ahoj, já jsem Anky a vítám vás u dalšího Robloxu a jsem tady sama a mám tady hru BS Spider Tycoon. Venda to prej točil a já jsem teda absolutně nevěděla, jako, že takováhle hra vůbec je, ale že prej, když mě bavilo tamto, vlastně to jsme byli včelky, tak mě může bavit i tohleto, což jdu to ověřit, jestli mě to opravdu bude bavit. Musím říct, že jsem roztomilý pavouček. Ale řekla bych, že když to hrajete tak, že jste všichni roztomilý pavoučci. Jinak já tady teda na zádech mám nějaký berušky a zároveň jak housenky nebo tak, jo. Fuj. A zároveň teda tady to teda prodáváme a sbíráme teda pavučiny, za který teda kupujeme různé věci. A tohle jako bylo, jo, já mám dokonce i teďka, to vypadá trochu spíš jak želva, jo, než nějaký brouk, nebo co to má být, nebo malý pavouk, nebo, no nevím, co to je. Já bych teda chtěla tady vejce a jo, já dostanu jasný, jako nápomocník. Já chci toho růžovýho. Pink spider, prosím. O můj bože, tak to je roztomilý. Tak to je ještě lidi více roztomilý než ty včely. Ty včely by byly jako hezký, ale tohle je mnohem, mnohem víc cute. O můj bože, jo, to jsou berušky a to jsou fakt nějaký brouci nebo něco takovýho. O můj bože, 320 za rare egg. Tak tyhle pavouky si budu fakt pořizovat, protože jsou, o můj bože, kouzelný. O, tak tady mám i dokonce strom, tak ten je taky hustý. Já to teda prodám, to co mám, a chci tohle vejce, protože čím víc pavoučku, co budeme mít, tak ty jsou více roztomilý, že jo? Bohužel i tak na to nebudu mít, nevadí, 40 stále, jo, já nic nemám, tak to je trošku, jak by se to asi dalo říct, napad, protože nemůžu ani vlastně dokupovat ty zbylý okolo nás, nevadí, tak tohle rovnou prodám. A dostaneme se nějak, jakoby, tady to trošku rozšíříme, ať toho máme jako trošku víc, ať ten, jakoby, náš pavouk, co nám tady pomáhá, tady, jakoby, nestojí a nečučí, jenom když to tak řeknu. Zároveň jsem tam tady taky něco jako seberu, že jo, a pomůžu mu, ale vypadá to zatím jako fakt roztomile, joha. Já nemůžu nic jiného kupovat. Tak to je celkem neprd. Takže, sorry, pavouku, sebrala jsem ti to asi ne, dobrý. Teď už máme teda na dalšího pavouka a já ho chci. A oh, tam byl nějaký divný střep. O, oh, Rainbow Spider, tak ten je libovej. A já si taky dobrý, ale v podstatě je jenom modrý. Ale je dobrý, jak má i takhle. Ježiši Maria. Umím bože, tak Marek vypadá fakt divně. To budeme napsat do chatu. Zároveň konečně se teda někam dostanu. A tady se mi dělá, jako tvoří se mi tady nějaká džuzna, jo. To buď se mi tam jako nenačítá, anebo to teda jako dokoupím, nebo to tam prostě jako má být, asi očividně to tam jako má být. OK. Takové jako řekl bych, že nezvyk, že tam jakoby prostě něco chybí. Jestli mě chápete, jo, prostě něco tam chybí. Takový, je to divný. A jak tak koukám teda, tak ty vajíčka si tady spawnujou jakoby jak chtěj v podstatě, že je jako neobjevujem, ale že tady jsme žádný vejce neměli a teďka tady najednou nějaký vejce máme. Já ho teda otvírat jakoby nebudu teďka. Protože bych radši chtěla, kdyby se tam spawnulo vejce jako rare nebo takhle, a ne jakoby ten základ. Takže to teďka otvírat nebudem. Tady se bereme rovnou tohleto. A nějak to tady otevřeme tímhle způsobem. A i zároveň tady tu jedničku severem. Ano, dobrý, aspoň se tam něco spawnuje, což je jako důležitý. Teďka už celkem se sbírají ty pavučiny. Teďka jsem úplně zapomněla, co to vlastně je. Pavučiny celkem rychle, což je jako dobrý. Asi díky tomu, jak máme jakoby toho jiného pavouka, nebo toho ice pavouka, tak je to asi jako lepší. Takže jako vyplatí se brát tohleto, anebo si počkat jakoby na dalšího. Já chápu, že teďka mi asi jako odpovědět nemůžete, jo, což je jako celkem na prd. Nebo takhle, spíš jako škoda, ale co se dá dělat. Tady vezmem cestou nějakou berušku a hezky to prodáme. Máme, anebo víte co, já to koupím. Ať máme víc posil a zároveň třeba se nám teda jakoby otevře nebo spawne další vajíčko. Tady vypadá jako zajímavě i super spider, pink spider. Opět máme teda pink spider, což jako vůbec mi to nevadí, protože ty růžový jsou fakt kouzelný.
O můj bože, rare egg, takže tím pádem vždycky, asi je možná, ne vždycky, ale asi většinou vždycky bude jako jedno command egg a druhý bude rare. Což je jako dobrý, bych řekla. Asi, očividně. Žmana šutrit, já nechci, to úplně nesnáším. A nesnášela jsem to i vlastně minule, jak se tam prostě spamnujou věci, které absolutně jako nechcete. Teďka jsem si chvilku počkala, abych rovnou měla na to vajíčko celý, protože chci opět něco, nějakýho papoučka. Ne, já nechci Ice Spider, ten tam je asi nejčastěji, takže bych řekla, že to je asi největší šance ho získat. Ale to vůbec nevadí. Nevadí, máme malinký pavoučka, to je víc roztomený. Teďka se tady snažím jako trošku zase rozšiřovat, jo. Ale třikrát se mi tady prostě spawne dva šutry a jeden strom, to určitě jako strašně moc potřebuju. Teďka jsem chvilku jako přemýšlela, jestli chci dát taktiku, že prostě cíleně půjdu jenom k tomu portalu, anebo si to hezky otevřu jakoby všechno, což já bych asi možná, teďka bych to udělala jinak, než vlastně u té včely, tam jsme šli rovnou k tomu portálu a stejně jsem měla pak problém se tam dostat dál, protože to byla jako darda toho medu. Takže asi možná, pravděpodobně bych to viděla tak, že já si tady asi budu otvírat všechny tyhle ty zbylý políčka, ale k tomu portálu bych se tak či tak i chtěla dostat, jo, ale asi spíš chci dodělat jakoby celý ten svět. Pavoučci hezky pracují, takže což je fajn, protože aspoň mi hezky dodávají vlastně ty pavučiny, což je úplně super, nemusím se furt vracet, sice jo, jsem tam, je to trošku pomalý, ale najednou z ničeho nic třeba někdy se tam objeví, že najednou tam mám prostě přes tu stovku a je to jako rychlý. Jo, 330, což je dost. Stále nezbírám vajíčka, protože to jako moc nechci. Teď mám nějakých 300 víc, dobře, míň. Dobře, teďka už to trošku jako zase utrácím, jo. Ale snažím se teda brát teda i ty okolní, zároveň tady to nějak dorovnáme. Teda trošku, co mi přijde dost divný, jak je to tady jako úplně rozprclý, jako kdyby tam byl potůček nebo něco takového, to je takový, no. Ne, že by se mi to líbilo, prostě mi to bere akorát ty zbyteční pole, kde by mohly být tyhle ty jiný. Oh, tady už je hnědá pavučina, jo. To jako čím dál tím si, čím se blížíme jako směrem tam, tak jsou, ne, tak ne. Dobře, tak je prostě jenom nějaká zkažena. Nevadím. Hezky to tady asi konečně ano, spojíme. Krása. Takový divný prostě, takový malý rybníček, jak kdyby tady byl, nebo prostě něco takového. Třeba i kdyby bylo něco na těch stromech, to by bylo taky dost zajímavý třeba. Ale už se pomalu teda blížíme k tomu portalu a řekla bych, že ten portal bude stát teda asi mega hodně. Nebo myslím si 60, ok, tak to zase zatím nemám. Snad mi tam ty malý pavoučci hezky něco teďka přinesou, aby jsme to zase jako mohli koupit. A zároveň se teda podívat i kolik teda stojí obecně ten portál. 300, abych to postavila, ok. To není až tak jako extra hodně, takže já se hezky vrátím jakoby k tomu zpátky, k tomu, kde se to prostě prodává. A pak se vrátíme zase k tomu portálu, aby jsme to teda prodali a uvidíme, kolik, jestli vůbec něco to teda stojí nebo tak. Tady očividně koukám, že vlevo tady má někdo už jakoby Candyland nebo něco takového a tamhle něco ohnivýho a tady dokonce i poušť. Celkem asi dost světu, co jsem tak jako četla v komentářích, tak někdo tam psal, že všichni lidi nejsou jakoby na stejném světě, ale že tam jich je třeba 3, jo. Tak jako to je zase dobrý, že se aspoň nepřeplní vlastně ten server a tak. Jakoby ten svět jeden, chápeme se. Takže jdeme postavit hezky ten portál. Je hezky, jak to hezky taky roste, jo. Ale zatím jsem nepochopila tomu. Ok, tak já jsem se teda k němu dostala a to je jako asi decit. Takže jako všechno. Zároveň jako mohla bych tam mít, jo. Ale to mi zase přijde škoda. Že tohleto já nemám dostavěný, takže já bych to stejně asi chtěla sem tam jako z větší části dostavit, třeba tady kdyby byly ty koneční, tak to ne, ale nějak k tomu konci bych se chtěla dostat i z téhletý strany, protože z pravý strany to mám všechno teda očividně dokoupený, ale z téhletý ne, což mi přijde jako škoda. Takže tady pomalu nějak nakoupíme, ano, opět nic nemám. Tak krásně, zase můžeme dokupovat. O, tady jsou dokonce houby, jo, tak to jsou první houby, které tady vůbec jsou v tomhletom světě. Tady to hezky dokoupíme za těch, ano, 40. Už to máme hezky tady taky propojený a další houby, ok. A ještě teda tyhle ty 45 bych chtěla všechny dokoupit, což vypadá, že už teda máme. A už se vrháme na těch
na ty padesátky, což jako myslím si, že jakoby těch 50 není nějak extra hodně, co se jako nedá zvládnout. A už mám jenom pár políček, takže nevím, 6, 7, 7, takže to určitě bych chtěla dokoupit všechny, protože byl bych 7 políček, to snad zvládneme všichni, takže asi tak to vidím. A pak se teda vrhneme dál, jakoby vlezem do toho portálu a uvidíme, co tam budeme mít za ten svět. 335, jo, tak to bychom možná pomalu mohli zvládnout, teda ne asi všechny, řekla bych, že jedno, dvě políčka mi nám budou chybět, ale to vůbec nevadí. Jinak asi opět bych tuhletu hru zařadila do nějaký takový tý poklidný nálady, že prostě nikam nespěcháte, klídek, pohoda, prostě si sbíráte. Něco takovýho, takže to je takový, jako myslím si, že příjemný, ale určitě se to taky nedá jakoby hrát furt dokola, protože kdyby se tady aspoň něco jako kupovalo, což tady jakoby se nic nekupuje, ale jenom furt jakoby rozšiřujete. Jinak máme to teda postavený a jdem teda blízt do toho našeho portálu a teda jdem na level 2, nebo svět 2. O, tady máme oranžový pavučiny, tyjo, tak co to je, tyjo. Máme poušť, okej, kaktusy, tyjo, tady by bylo hodně hustý, to 676 vajíčko, tyjo, tak to jsem si měla vzít ještě ty dvě vajíčka, no to nevadí. Nevadí, třeba, že by tady byly úplně jiný pavouci, což bych to chtěla zjistit, takže ještě si našetřím na těch 469 pavučin a otevřeme tohle poslední vajíčko, protože chci vědět, kolik to, nebo jestli tam bude jiný pavouk, takhle. Teďka jsem tady chvilku, no celkem dost, asi 4 minuty čekala, ale máme na vajíčko a ne, jsou tam furt ty stejný, ale super spider máme aspoň konečně někoho jinýho. Já chápu, že jsem tam předtím mohla, tak dobrý, zase máme aspoň o trošku lepšího, já jsem teda. Tak jo, ještě jedno pole rozšíříme. Ale okej, tady to skončím. Jo, jinak, ještě co jsem si všimla takhle, tak tady máme úplně nový věci, co se tady jako lutěj, což jsou nějaký červený housenky, nebo co to je, kukly. A pak housenková, nebo vypadá to jak kukla štíra, teda on nemá kukly, jo, ale chápeme se, prostě jako housenka a štír vzadu. No, to je jedno. Myslím si, že v tom to taky vidíte. No nic, já to tady končím. My se uvidíme další videa, doufám, že se vám to líbilo, popřípadě si to zahrajte a dejte vědět a my se uvidíme další videa, takže se mějte krásně a čus.